Projekční head-up display přenáší obraz do zorného pole řidiče z virtuální vzdálenosti 2 metrů. Aniž by tedy řidič přestal sledovat silnici, má přístup k jízdním a navigačním informacím, jako je rychlost v daném okamžiku, navigační systém upozorní na přílišnou rychlost a funkce pomocného systému pro řízení. Výsuvná obrazovka zobrazující jízdní informace v barvě s vysokým rozlišením se vysune po spuštění motoru a zasune po jeho vypnutí. Obrazovka je ergonomicky jednoduchá a intuitivní, používá pouze symboly a piktogramy. Výšku informací zobrazených na displeji lze nastavit na multifunkční obrazovce.